Takže ahoj a vítám všechny milovníky hraní a samotných a vítám vás u dalšího partu. Amnézie Mission for Pigs. A nebudeme na nic čekat a vůbec otálet a vrhneme se do hry. Vrhneme se do hry a opět se nacházím v nějaký velký hale. V srdci strojovny. Což mě vždycky akorát... Já jsem myslel, že je nějaký flashback. Akorát jsem špatně zmáčkl klávesu. Já nemám na těch velkých halách rád tu rozlehlost, protože potom nevím, kam mám jít. Ale tady to vypadá, že to je všecko stejný, že tady nejsou žádný jiný alternativní cesty. Nebezpečí. Pro zabrání zpětnému tahu zajistěte správné umístění potrubí. Dětská úmrtí tento měsíc 17. Mi připomíná tu úvodní znělku ze Simpsonů. Počet nehod 15. Homer Simpson byl bezpečnostním technikem. Jak to přestal dělat? Počet nehod se snížil. Tam bude asi nějaký cíl zatím. A já... Tak tady má být někde to potrubí, co ty děcka čistěji. A to já radši možná ani nechci vidět. Hele, tam na tom něco je. Ne, co světlo. Jsem myslel, že má na zdi nalepený vzkaz. Ty vole, teď jsem myslel, že ta pára je to prase. Už to začíná, už se začínám děsit úplně všeho. Teď mi malem švihlo. Počkej, takže kam mám jít? Tam se musím dostat, takže tu páru tady musím zastavit. Tu páru zastavím určitě někde tamhle. Počkej, tady co? Pozor, vstup do parovodu pouze při nízkém tlaku. Útěk potrubím. Pokud ďábelští tvůrci těchto hrůz posílali do potrubí děti, aby ho čistili, pak se mi rysuje ještě jedna možnost, jak šílenému víření stroji uniknout. Zapomenu na to, jak mě v nose pálí výpary té zatracené směsi X, co tu všechno pohání, sám se stanu záškodníkem, zničím tlakový systém a budu moci do parovodního potrubí vlézt beze strachu. Jo. O co jsem přišel, nebo jak? Pro zabránění zpětnému, jo, to jsem četl, ale není tady. Jo, hele, tady něco. Mandus škůdce. Zdá se, že Achillovou patou zařízení je v skutku tlakový systém, což jsem si během svého prvního neobratného pokusu o sabotáž neuvědomil. Stačí přesměrovat páru a mohu napáchat nevídanou spoušť. Přesměrovat páru. Přesměrovat páru. Kde tady ještě unikala pára? Trubku si vezmu s sebou a podíváme se, kde vyšla vložit a přesměrovat co si kde si. Nic. Tamhle sice uniká pára. Jo, tam to taky bude potřeba. Já už tě můžu projít. Ne, nemůžu. Ale tam ta trubka bude třeba, takže já se ještě porozhlídnu tady. Tady je ten kotel, který asi nejde otevřít, nejde. Potom. Tady jsou nějaké trubky. Vemu to hezky místo po místě. Tady nic není. Tady taky ne. Tady urvu tu trubku, podle mě zase, že jo?
Tohle je pro zavření zpětnému tahu, jasně. Záškodník heli. Začíná se to tady nějak rozpadat. Už kam já jdu. Kam mi spadla ta trubka? Hej, kde mám tu trubku? Nechci říct, že se mi to buglo někde. Teď jsem šel s trubkou a není tady. Jo, tady se mi sekla. Tak to je dobrý, taková schovka. Já to si nechám na potom. Je sice... Hej, ono se dá i dolů. Já už to tady nechlo. Něco jsem si zapsal. Ovladač tlaku. Jakýsi regulátor... Jakýsi regulátor tlaku, troufám si tvrdit, že pokud ho vyřadím, škody způsobené natlakovanou párou by byly katastrofální. To znamená dostatečné pro případné dočasné odstavení celého stroje. A tlak páry by tím současně poklesl. Mendusi, ty starý kozle. Cítím, jak se hrůza, zármutek, zrada a všechno tohle převařuje ve vztek. Nebudu jen tak stát, nenechám se zašlápnout. Pokud je tento stroj tím, čím byl Matthewsovi, jeho mučící vzdušný stav, pak já jsem tady mistr. Počkej, takže tady mám zase nějaký ozubený kola. Takže prvně asi rozjedu ozubený kola a pak tady budu cpát ty trubky. Jo. Teďka momentálně to tam dát nejde. Tady nějaký větší mi přijde. Počkej, takže teď se musím porozlídnout kam s těma kolama. Kde já jsem to viděl? To bylo někde tady vpravo. Tady je jedno velký zubený kolo. Dobře. Takže půjdem zpátky. Já bych totiž nerad si ty ozubený... Jo, to není dolů. Kurník. Já bych nerad ty ozubený kolo postrácel. Takže si nechám tady. Až potom se budu podívat. Ují. To je dobrý. Až potom se budu podívat, co a jak. No. Přemýšlej. Tady se dostat nejde ještě. A já ani nevím, kde bych ty ozubený kola použil. Já mám to hezky po pořadě. Tady to nejde, tam jsem na začátku. Tady taky nejsou k nějakému využití. Co tady to velký ozubený kola to můžu vzít? Do inventáře. Tady taky nic. Tady nic, tady je kotel, který nic nedělá. Tady taky nic. Asi se teda půjdu pojat nahoru ještě. Po tom žebříku, protože mi tady nenapadá nic, kam bych to dal. Ale teď mě napadá zase jedna věc, když půjdu po žebříku, tak prakticky vlastně nemůžu nic předně, že jo. Takže tím pádem já vlastně nemůžu
ty ozubený kola jakoby vzít, takže nahoře mi jsou v prdu. Já nahoru ani nemůžu, dobrý. No, baborať. Tam ty trubky, tam jsou jakoby místa pro tři trubky, ne? Já nevím, jestli to je teda daný tak, že musím uspat všechny. Tady jsou čtyři dokonce. Aha. Mám je tam dát. Bych rád, kdyby se to neklepalo. Ne, on to nejde. No nic nedělá. Ty vole, to si děláš prdel. Ty píče, tak tohle jsem teda fakt nečekal, kurva. Ty vole, jak jsem viděl, jak tam běželi, vole. Že nahoru, vole, zdrhej do prdele, zdrhej, vole, nahoru. Na žebřík na tomu nemůžou. Ty krávo. Píče, mám tep, vole, 300 na 400. Prasátko. Ty vole, mě mrdne normálně. Tak tohle jsem fakt nečekal. Ty vole, asi tam vole šudlám s trubkama, mezi tím ty hovada se ze mnou procházejí. Hej, počkej. Jsem sem určitě nešel předtím, že? Jo, mi tady zabije pára, dobrý. Jemno se to zavřelo. Už mám mít asi, až něco se napsalo. Ty vole, se musím vydechat, tak to byla jeba. Jenom si vidím, jak stáhnou s trubkama periferně po levici, prostě vidím nějakou hordu masa. Otočím se po pravici taky. Tak to byl dobrý úlek. Ze soukolí pryč do parovodu. Paravodu, vole. Paravořechy si koup, ty vole. Ze soukolí pryč a do parovodu. Teď rychle dál potrubím, než tlak znovu stoupne a naplní stěny vřelou a žíravou parou. Cítím, jak se stroj kolem mě uzavírá do smyčky. Jeho nelidská mysl se svírá a rozvinuje v temné úponky, co se plazí skrz válce a ve snaze napravit všechny škody. Vrátím se do ulic, přivolám pomoc, přivedu lidi, společně továrnu spálíme na prach a zapečetíme toto pekelné podzemní místo navždy. No, to se ještě uvidí, jestli se vrátíš, chlapče. Ale to jsem si to bylo dobrá jako prdel, že jsem si myslel, když jsem viděl ty syny, že je konec hry. Mám jít zase dolů. Proč? Super, zabij mě pára. Teď kam? Je tady. Je, jo, tady jsem byl. Tak. Může za to ty mandusy. Takhle jsi to vysnil až do skutečnosti. Zachráním své děti. Už je pozdě, už to začalo, má práce už začala. Zabijte ve příci, zabijte je. Ve příci. A já jedu pryč výtahem. Nahoru, jej. Je fajn jezdit výtahem nahoru a ne do nějakých zákoutí podzemí. Teď se mnou urve zase, ne? Pro jejich záchranu cokoliv. Spálit všechny zbytky, kusy, které nelze zpracovat, odpad vnitřnosti tohoto světa. Usazují se v systému a přilepují kola k podvaze. No, tak jako o lekací momenty, teda určitě není. O lekací momenty není dostatek. Teď jsem úplně zvědavý, co tady bude. 9 snímků za sekundu? No. Ale dobrý, už to jde.
Děti. Jsem doma. Vzhledem k tomu, že poslední věta... Já jsem venku. Ne, nejsem venku. Vzhledem k tomu, že... Ty vole, to si děláš prdel. Vzhledem k tomu, že poslední věta toho hlasu byla... Zabijte všechny. To bys říct, že se venku děje nějaká apokalypsa. Že tam nakopali psa a jdou po lidech, nebo co ty prasata. Tady už je auto, to znamená, že já už budu blízko povrchu. Vlastně už jsem na povrchu. Panebože, budu strašně rád za to, až uvidím normálně nebe. I to hnusný zamračený nebe. Zákaz mluvání, zákaz podobního prodeje, zákaz žebrání. Jo, jsem venku. Všecko se, jak si změnilo? Ty vole, prasata všude. Prasata everywhere. Ty vole, po hradbách tam běhaj. Pane bože, co jsem to udělal? Proto je to mašina na prasata. Děti, nezapomeňte, že mlčení a tvrdá práce dláždí cestu do nebe. Kam mám jít? Bych mi radši nasedl na to auto a čau, vole. Mrtvola, nahá. Podle kulisek to bude pravděpodobně muž. Čiže taky barikády, ty vole. No tak jako, příběh to fakt nemá špatný, jak jsem původně si říkal, že nic moc. Tak je to teďka docela mazec. Kam mám jít? Jo, tady jsou dveře. Tedy nejdou odevřít? Fajn, dobrý, super. Jediný dveře, který najdu a nejdou odevřít. Že tam na té střeše bylo prase. Ty vole, tam chodí prase po té střeše. Jo, tady je nějaký chod. Nejde odevřít? Ty vole, to je hnus. Tam ta hudba. Medusy, vím, že tam jsi. Tohle město je moje, já jsem celé město. No, tak to je fajn. Tohle jsem nechtěl, tohle jsem vůbec nechtěl. Ty vole, to je mrda. Takový zvrat jsem teda nečekal, ty vole. Dopis, uklidni mě dopis. 25. říjen 1899. Chudáky a ubužáky nikdo nepostrádá. Pochytejte pár sirotků a svět vám za to poděkuje. Postarejte se o zmizení děvky a šlechtic vás vynese do nebes. Zbavte se žebráka a dáma může do ulic vít bez strachu. Jak je nenávidím, nenávidím je víc než všechny ostatní. Tu nadřazenost, tu domýšlivost. Považuji se za vůdce, za pilíře společnosti, tenhle výkvět bohatých a marnivých. Jejich špína je halí zevnitř a nejsou nic méně nečistí než jiní. Ale můj záměr s nimi ovšem počítá. Nakrmíme je a potom budeme krmit z nich. To je jeba, hlavně ta hudba v pozadí. A myslím si, že tady je dobrý, že tady není inventář a tak, že ten příběh jakoby hodně... Co to bylo? Že ten příběh hodně odsejpá. Ty vole, ty si děláš randu, tam dole prase. Ty vole, co mám dělat? No jdi dolů. Ani nic tak jako co, když tak zevnu, že jo? Co se mi může víc stát? Hele, tam je nějaký okno odevřený. Ty vole, oni mi zabouchli. To je normální mazec. Tady kdybych měl normální tu kameru,
webkameru, tak teď byste viděli normálně, jak čumí s vodeřenou hubou a Kelišová. Jako Kelišová. Asi by bylo 6x mimo záběr, protože... Tak počkej, tam lejt nemůžu, tady ty dveře nejsou, podle mě to bude cíl. A neotevřeli se tady ty dveře už nějak? Těmi jsou úplně jiný, jak ty ostatní. Ne. Prostě nic. Takže půjdeme do toho domu, jak jsme byli. Tam možná bude postup, tam někde se možná něco přehlídl. Tady jít nejde. Takže cíl je tady v tom dvorku, protože tady byl i ten předěl. Jak se mnou mluvil jako s Mandusem. Hele, tady to někam vede. Ty vole, běžte pryč. To je možná ještě hnusnější než... Ty vole, jak se to stupňuje ta hudba. Kajte se, spása je na dosah ruky, vstupte do očistné lázně a vysvoboďte svou duši. Narodili jste se do bahna, zemřete jako vepří. Jen skrz mou spásu dosáhnout nebes můžete přijmout. Je to své království. Padni na kolena, popely, kosti a tak dále. Neboť masa dosáhne kritického množství, až splane. Bude město zářit jako znamení spásy celému světu. Ty vole, pěkně. Polovici prase, slyším polovici prase. A zvláštní je, že tady mu ty vole chodí jak já. Dopis. Den před Vánocí 1899. Stojím v ruce, svírám svůj... Cože? To si děláš kozy. Stojím v ruce. Stojím. V ruce svírám svůj penis a hledím na sebe do zrcadla, ze kterého na mne můj odraz zírá s ušklepkem a ústy plnými hořčičného plynu. Pošetilče, šklebí se jízdivě. Jsi v skutku jiný než oni, opravdu věříš, že je v tobě větší zlo než ve všech ostatních? Nejsi než slaboch, syn své doby, stejný jako kdokoliv jiný. Toto je impérium, tupče, se svými vražednými choutkami, přirozený důsledek všeho sociálního darwinismu. Pokud jsi vinen zlem, pak jest vinen celý svět. Ty jen necháš krev tryskat otevřeně v ulicích a neskrýváš ji v chudobinci. Sám držíš a vedeš čepel a neplatíš drába, aby ji použil za tebe tam, kde se na to ty sám nemůžeš dívat. Pokud jsi vinen zlem, pak je to čisté, nezákeřné zlo, což samotné z tebe dělá na člověka. Proto si míj ruce a odcházím spát. Já nevím, jestli mám prozkoumalo tady ty dvířka okolo. Já bych rád našel, kdybych tady našel třeba dopisy. Jo, to je zase začátek, ale tady za těma dveřma něco je. Ne, nejde otevřít. Zase nějaká hala blbá. Jo, tam jsem, ne, počkej, tam to je nějaký skladiště. Tak to tady radši zavřeme, ať neslyším mu křík, až budu pištět. Slyšíš mě, Mandusi? Takhle jsi to naplánoval. Henbury Street. To je jeba, ty vole. Je úplněk. Vstup pro koně, motorizované zvozy musíš použít na hradní vstup. Já si to dmažím. Ty vole. Já jim budu pomoct. Tento svět, tento stroj na prasata, vhodný jen na porážku prasat. Takže mám tomu rozumět, to je stroj na prasata, který vyrábí prasata a slouží k zabití prasat jako člověka. Ty vole, nech jí! Jak se dostal do tom říži, že?
nebudu to zkoumat a radši půjdu pryč. Ty vole, ty vole, ty vole, a teď jsem já, štvaná zvěř. Děvky, žebráci, siroci, zvrhlíci, vy přijeli jako druhý, ale já očistím ulice a prorazním celé město, osvobodím velký průmysl, odstraním ze světa všechno nečisté. Mandusi, utíkej, kurva, mandusi. Já se nesmím otáčet a musím běžet furt rovně, doufám. Jo, dobrý, já jsem si říkal, že jsem... Aha. Fuj. Já jsem si říkal, že jsem neumřel dnes červená obrazovka. Že to byla součást příběhu. Ulice a uličky. Těch ohavností, těch z řetězu utržených stvůr je v ulicích příliš mnoho, než aby všechny pokázaly ze strojovny. Když jsem se zpamatoval, napočítal jsem 3 z těch zatracených zdviží, což značí, že stroj to celé plánoval předstihu a poté musí vyvrtávat cestičky k povrchu po celé čtvrti. Pokud mě můj orientační smysl neklame, za touto uličkou budu stát přímo nad hlavním spínačem. Mám tedy důvod se domnívat, že najdu-li tam zdviží, dopraví mě to k srdci celého stroje. No. Nevím, jestli bych to měl ukončit. Ale pravděpodobně se s vámi... Takže já se s vámi pro tento díl rozloučím. A doufám, že v příštím díle budeme dál odtajňovat tajemství prasat. A hlavně doufám, že to bude dále tak napínavý jako doposud. Takže se mějte a čau.